Na začátku byla víra. Víra ve tvar země a víra, že ten tvar nelze okem ověřit. Rozhodli jsme se proti této víře postavit fakta a tvar země ověřit na kameru. Sešli jsme se tedy u jezera Milada. U jezera, které ještě nedávno bylo pouhou černou jámou v zemi, ohyznou jizvou na tváři naší krásné vlasti. Jizvou, která se přičiněním lidí změnila zpět v krásný kout přírody. A proč jsme si vybrali právě tohle místo? Důvod je prostý. Jezero má prakticky obdélníkový tvar a protože je dílem lidských rukou, tak jsou kolem něj na rozhraní vody a souše rozmístěny mohutné betonové fundamenty, které jsme si zvolili za měřící a kontrolní body. A protože jsou tyto betonové bloky opravdu mohutné a těžké, tak tady budou stát ještě hodně dlouho. A každý si tak bude moci naše měření ověřit, nebo jak s oblibou říkají čeští vyznavači ploché země, zreplikovat, případně sfalzifikovat. A protože jsme lidé otevření a nebráníme se žádné oponentuře, a právě naopak, my každou oponenturu vítáme, tak jsme ke svému měření pozvali i zástupce odlišného názorového směru. Ano, našeho měření se krom nás, obyvatel kulaté planety Země, skutečně zúčastnili i návštěvníci, kteří ze zeměkoule nejsou. Čímž se naše měření stalo interplanetární. A nebyli bychom to my, kdybychom se spokojili jen s jedním jediným měřením. To ani náhodou. My jsme provedli měření několik a každé jiné. Jako první jsme provedli měření přes 3 stejně vysoké tyče, tedy přes 3 tyče, jejichž vrcholky byly ve stejné výšce nad hladinou. Druhé měření bylo standardní geodetické měření za pomoci totální stanice a měřícího hranolu, kdy jsme fyzicky měřili odchylku zenitového úhlu mezi totální stanicí a měřícím hranolem umístěným ve stejné výšce nad hladinou jako totální stanice. Měření byla prováděna na různé vzdálenosti s tím, že na každou vzdálenost byla provedena 2krát. Jednou ke 100 gonům a potom s obrácenou optikou totální stanice ke 300 gonům, čímž byla eliminována případná rektifikační chyba. A poslední a zároveň nejjednodušší a nejefektivnější měření bylo prosté přenesení roviny na vzdálený břeh jezera. První měření bylo navrženo tak, že na 3 betonových blocích zhruba v jedné linii byly umístěny 3 měřící tyče, jejichž vrcholky jsme se následně pokusili zaměřit teodolitem tak, aby byly v jedné linii. Nejdříve jsme si připravili tyče pro první měření. Běžné teleskopické tyče, které jistě pozná každý, kdo někdy doma maloval. Všechny 3 stejně dlouhé tyče jsme opatřili barevným značením výšek a signálním světlem na vrcholcích, abychom je na větší vzdálenost snáze zaměřili. Tyče byly následně upevněny do stojanů umístěných na betonových fundamentech, a to za bedlivého dozoru reportéra vyslaného plochou zemí. Výška všech 3 stativů byla pečlivě zaměřena vůči hladině vody v jezeře tak, aby vrcholy tyčí byly ve stejné výšce nad hladinou. Jak se později ukáže, tak právě tato část našeho prvního experimentu je pro jeho výsledek naprosto zásadní, proto jsme jak my, tak reportér z ploché planety celý průběh příprav pečlivě dokumentovali. Následně bylo nutné na břehu jezera najít správné pozorovací místo pro umístění teodolitu. V případě tohoto měření totiž nebylo možné umístit teodolit na betonový fundament, protože musel být ve stejné výšce nad hladinou jako vrcholky měřících tyčí. A ze žebříku se teodolitem opravdu kouká dost špatně. Zvolili jsme proto jednodušší variantu a jednoduše vyběhli po svahu výš. Tohoto úkolu se společně zhostil zástupce týmu zeměkoule v oranžovém a zástupce týmu ploché země v černém.
se podívá podle té linky, jo, a teď nevím, ale ve váze to asi máš. No, tady je spíš potíž v tom, že nejsme v té správné výšce, že? A nejsme ve správné výšce, no. Z toho právě jako šlo o to, podívat se, ano, vejde se do zorného pole, jo, jako takový, dají se jako srovnat, ale v tuhle chvíli nejsme určitě ve správné výšce, aby se to dalo pozorovat přesně z té jejich skupiny. Když jedeš podle té linky vlastně, tak na levé straně je to těsně pod čárou, druhá je těsně nad čárou a třetí, ale pozor, tam je ale ta linka zase ona, na té levé straně jsou dvě, takže ona je výš. To, že na levé straně se díváš doprostřed mezi ty dvě linky. Ano. To znamená, že no, teď to vypadá, že jsou jako skoro, je to zajímavý, no. Ty rozdíly tam budou jako minimální vizuálně, jo. Ne, to je jenom, víš co, ještě o nic nejde, to se prostě zaměřujeme, jo. Ale mě to spíš překvapuje, že když já jsem se díval vlastně přes ten foťák, že jo, když jsme byli výš nebo níž, tak ty rozdíly tam byly už jako vizuálně poměrně velký, jo. Tady ta optika je samozřejmě ještě taková jasnější a no. Teď se to i tváří, jako kdyby to bylo rovně, jako no. OK, takže teď to asi nebudu moc slyšet. Teďko jakoby měříš vyloženě odchylky, jo? Teď měřím polohy odečtený na stupnicích toho teodolitu vůči té pozici. A ty potom zkusím teda zapracovat do toho, aby jsme z toho měli nějaký výstup jiný než fotku. Tak si to, vyzkoušej si to potom, Jardo. Tady si jeden, druhý, třetí a uvidíš, že jsou, tam nemáš důl. Já vám věřím, jo. To je dobré znamení. Jo. To je odboha, jo. A jsou všechny krásně rovně, jako jo. No za mě, ale tam ten, a to je přesně, co říkal ten Hefron, jo, že ten starý mechanický teodolit, tak ten vám dával větší šanci tady na tom, protože tam ten rozdíl byl malinko vidět, než tady v tom, jako jo. Tady už je to všechno rovný. Jako zase je prostě moderní doba, jo, takže tohleto, tak OK, s touhletou desítkou ještě by se jako dalo, ale... Jak tam bliká? A nevím to druhý. Křížek, musíš vidět ten křížek hlavně. To máš všechno krásně v jedné líce. Prostě já nevím, jak vás to vůbec mohlo napadnout, že by tady ta hladina byla nějak vypouklá. Jako. Ale no uvidíme zítra. Jestli tohleto... to prostě... A to tam naměříme. Tam budou krásný rozdíly v úhlech, ale to bude... doufám teda, jo. Neslibuju, ale doufám. Já si nemůžu pomoct. Ne, ale ta druhá je vejš. Peťo, ta druhá je vejš. Já jsem to schopný. Druhá je vejš. Jardo, každý vědět, co chce vidět. Ne, tady to vidět, podívej se. Ta druhá je vejš, ta nám končí tady. Tady ta končí na lajně. Jestli to má Roman srovnaný. No jako do roviny to srovnaný je. Dáme to do fóra, vole. Rada starších se tam poradí. No a teď ale o kolik? Jo, dobře, ale o kolik? Takže tady jsou první dva body. Peťo, já se tam zkusím dostat tady tím. Vydrž, hned to bude. Tady jsou první dva body a já si ještě najdu jenom na ten třetí. No jasně, my to změříme. Ne, tak. To změříme, ale to stejně nám asi... Žlobeři prohlali, asi změním tým. Ale ne, nedivoč. Tak a tady je ten třetí. Ten je krásně úplně ve středu, no. Tak, No, že by bylo dobrý vlastně tam bliká někde. toho prvního, vidět, jak je to vysoko a do té samé výšky dá ten stroj. Jo.
Posvítím? Můžeš klidně. Baby. Zarazit obranu. 4-3-6-5. 4-3-6-5. Tak to máme rozdíl docela. 11. A jak už jsme říkali, precizní příprava tohoto experimentu byla velice důležitá. A stejně důležitá byla i zpětná kontrola. Během ní se totiž ukázalo, že výška jednotlivých tyčí nebyla úplně stejná. Možná se samovolně zasunuli díky větru, možná díky nedostatečné aretaci. Každopádně my víme o kolik, protože nic neponecháváme náhodě a veškerá svá měření zpětné kontrole podrobujeme. Tak odsud je vidět Stropník, což je nějakých 30 km, samozřejmě to není nekonečně daleko, ale je to nejdelší horizont, který je odsud. Vidíme. A byla ještě k tomu pod tvým zorným polem, protože byla níž než měřící bod. Místo odkud se měřilo. Což pro ní platí, ale ten druhá tak už měla být vejš. Než se pracovní skupina vrátila do základního tábora, kde jsme mezi tím zahájili livestream, tak se plochozemský reportér zřejmě rozhodl realizovat nějaký vlastní experiment. Jehož smysl nám ovšem neprozradil. A jehož smysl nám unikl. Možná měří výšku kopule pomocí odrazu světla, možná se chce jenom ujistit, že není pod dohledem elit z NASA či jiné vesmírné agentury, a možná jde jenom o projev ryzí radosti z vlastního bytí. První měření 3 tyčí s vrcholkem ve stejné výšce nad hladinou jezera sice bylo ovlivněno skutečností, že výška vrcholků tyčí nebyla úplně stejná, lišila se o plus minus 6,5 mm, ale z pořízených záznamů je patrné, že vrcholek prostřední tyče vyčnívá nad linii první a poslední podstatně více, tedy o několik centimetrů. Nicméně je potřeba říci, že první experiment sice dopadl negativně pro hypotézu o nezakřivené vodní hladině, ale na druhou stranu není bez pochyb průkazný ani pro Zemi sférickou. Je ovšem natolik jednoduchý, že není žádný problém ho za podobných podmínek kdykoliv, kdekoliv a kýmkoliv zopakovat. Ale protože, jak již bylo řečeno, my se nespokojíme jen s jedním experimentem, tak se podíváme, jak dopadla naše další měření. První společný den skončil dle jediné predikce, na které se shodnou oba světy, tmou, která ukončila měření, čehož oba týmy využili ke společnému posezení u táborového ohně, během kterého přišla řada i na zpěv hymny Space League of Justice. O zakřivení, žádnej nemáš, to není překvapení, všichni nám žou, a tak jedeme dál, faktu přehlížení je naše síla, za pravdu svou, naši jsme svatý král, slepá je kulatá víra. Další ráno jsme se pustili do příprav našeho druhého měření, tentokrát totální stanicí. Měření totální stanicí má v kombinaci s optickým hranolem tu výhodu, že krom přesného zaměření výšky totální stanice nad hladinou vody žádnou jinou velkou přípravu nepotřebuje. Stačí nastavit hranol na cílových pozicích do přesně stejné výšky. Roman je profesionální geodet, takže samozřejmě všechny pozice měřil dvakrát a mezi měřeními převracel totální stanici vertikálně i horizontálně, tudíž střed naměřených hodnot je prost
jakýchkoliv rektifikačních chyb. Takže zdravíme Romana Mončeka, nacházíme se na jezeře Milada. Čau, čau. A budeme provádět měření totální stanicí. Roman je geodet, takže tomu vlastně jako jediný z nás víceméně rozumí. A teď jsme poslali kluky kolem jezera na podobné segmenty, na kterém Roman stojí teďko, ten je vidět do záběru dole. A mají, vlastně co mají, hranol, že jo? Kluci mají hranol. A... Tak, prosím tě, 2 metry a 65 cm. Jo, takže my jsme se tady vlastně udělali od hladiny vody, přístroj do výšky, co jste teďka slyšeli, 2,65 m a kluci budou na těch fundamentech betonových a chceme se dostat vlastně s tím hranolem do stejné výšky, jako je ten náš stroj, takže kluci tam budou chodit s 2metrovým hranolem, jo. Dobrý, super. Stanici máme ustavenou, rektifikovanou. To máme. To je potřeba najít kluky. Tak ty krásové pak jsou, člověče. Tamhle jsou, Romane, pod komínama. Zeptej se. Jsme pod komínama. Jo, už vidím auto. Jasně. Nalevo od komínu, z vašeho pohledu. OK. Vidíte na nás nebo ne? Už vás kluci vidím. Rozumím. Uzamčený. Super, ne. No tak. Uzamčený. Tyhle. Není uzamčený. Odrážíčka by měla být nastavená. Jo, máte to nastavený? Můžu? Můžeš. Máme to na hladinu vody. Jo, vidím. Tak je v pohodě, to možná ještě lepší. Nacházíme se na bodě 1, Roman teď nastavil. Zaměřuješ ten hranol, jo? Ten hranol, ale popravdě se to moc nechce teda. To tady budeme muset udělat asi teda postaru, ty vole. Můžete tamhle na druhou stranu, my vás uvidíme. Dobře, tak tam zapózujeme potom, jo? Tak pánové, hotovo, děkuju, můžete dát na další. Jedeme. Takže v tuhletu chvíli se nám tady koupou pejci a to těmi si poradíme. Ještě jednou. Hele, takhle, jako pokud ten hranol máte na té vodní hladině, tak vlastně tu výšku ani jako nemusíte, no. Díky. Takže já poprosím Romana, kdyby to mohl nějak shrnout, znamená jsme na bodě číslo 1. No jsme na bodě číslo 1, jako trošku tady ten stroj nějak se úplně jako nechtěl chytnout, takže ho tu bude muset měřit po staru, takže si to zaměříme tak, jak to vidím já a nebudeme se spolíhat na ten stroj, že se chytne na ten hranol. Je to asi tím strojem, no, on není úplně asi novej, takže... Pohodě, takže nevadí, budeme to dělat po starom, stejně ten přístroj se bude daleko přesnější než Ondrovo teodolit. Určitě, že tak je to prostě digitální stroj, je to modernější a rovnou se tady vidějí, že ty výsledky, takže určitě je to lepší, modernější, přesnější. Na místě jdem nastavit teď na bod. OK. Nevidíš? Ne. Zaměřili první bod. Tak kluci, držte to rovně, měřím, jo? Přímo objektivu. Zaměřili první bod, mají to na hladině položený. Ten hranol. Akorát to říká, že ta mašina není schopná to dělat automaticky, že to budeme muset vždycky ručně natočit. O to vlastně víte, no. A jako samozřejmě by to bylo lepší, kdyby se to chytlo samo, že jo, ale
Bylo by to asi rychlejší, ne? Bylo by to rychlejší samozřejmě. Že my jak jsme s tím chodili, tak on mě chytil na tu automatiku a No, jak jsem s tím šel. To je ono. Ono tě to sleduje, to je ono, no. Ale tohle, tak je to daleko, tak to prostě jako nedá, no. Já se pak kouknu jenom, jak to tam vlastně... Takže to je v podstatě taky, že ty tam vlastně máš křížek. No jasně, jasný. A zaměříš se jakoby na střed toho hranou. Tak. Jako říkám, ta robotika by byla lepší, že jo, protože by to držel prostě sám a na tom středu, no, ale tahle to prostě nějak nedává, no. Slyšíme. Máme vám udělat měření i na té pláži? Ne. Váš ne. Takže pojedeme podle segmentů, aby jsme potom na té mapce, když tak, nebo na té fotce z vrchu, aby jsme viděli, kde jsme přesně měřili. No. Ty to budeš potom měřit ještě GPS-kou pro... Já bych to pověděl pro Jarka, no. Pro Jarka, no. Takže to objedete ještě jednou, měříš to GPS-kou. Asi bude muset, no. Takže budeme vědět přesně data, kde jsou ty segmenty. Tak. Jo, plus minus ten segment. Plus minus nějaký. A to doprostřed třeba, jo. No. Tam jde jenom o azimut, že jo, to jako jedno. Přímo jako nějaký datalog, jo. To potom taky objedu, protože já jsem se ráno jenom... Jakoby z té GPSky mi vědu rovnou jakoby z úřadice, s výškama. A tohle to je totální jako surový měření, takže jsme někde, ani jsme zorientovaný nějak a měříme jakoby někam, jo? Takže máme nějaký úhel a měří to i vzdálenost, takže máme i vzdálenosti, jo? Takže úhly máme vlastně jakoby oba, no, jak vlastně zedentku, tak horizontální, no. Takže abychom to zopakovali, Petr má ještě zájem, že si to změří svým nivelákem potom, ale... To se nedá říct změřil, jo, ale jako koukal jsem se už ráno. Romane, tady ta elektrická rozvodná, tak tady ti vlastně zaměří. Mají rozhodnou někde to. Jo, tam jsou. Hele kluci, tam se na to možná vybodněte a pojďte spíš jako tadyhle naproti nám na ten břeh. OK, rozumíme. Díky. Teď budou mimo fundament, se zeptám jenom. Ne, on tam asi nějaký je. A to nevidím, aspoň teda počkej. Ne, tam jsou nějaký rozvodny, tam není ani fundament, člověče. Já s tím můžu natočit. Ale to je zbytečný tohleto, jako aby to tam měřili, protože tam už máme jakoby 2-3, to by bylo právě dobrý jako... Jít na druhou stranu, výborně. Tak to jsem zvědavý teda. Yeah, you can see on the camera around this. Tak díky kluci, můžete dál. Můžu se podívat? No, to je docela už těžký. Jako je to hustý, no, jako docela, to je fakt. Hi. Anti-flat earthers and flat earthers working together. Poprosím jenom malinko potišej, jestli to, ať to neto. Tam radši budu zase znovu sledovat, my tam neutekli. Takže v tuhle chvilku máme zaměřenou staveniště číslo 3. Peťo, pojď mi prosím tě kluci bokem. Tamhle jsou. A máme tady Pavla, který to celý dokumentuje a oni na to koukají jako živě, jo? Možná, no, asi jo. Ty jsi živě teďko? Jo. Takže Pavle, zámavej do kamery, máme tady živě Ether Cosmology. Zdravíme Dominika, čau. Slyší mě? Neslyší, to asi není slyšet. My neslyšíme je, takže nevíme, ne? On to vypnul, jo? Ty jsi to vypnul. Triangle fighting going. Fantastic. Morning, love. Jo, oni si tam povídají. Morning, Kate. Jo, on je nějakým tom zahraničím, jo? Jo. Tady. Další. Jsou u dalšího? Takže asi pak určitě.
A to už jsou teda na té druhé straně v tom případě, protože auto mají ze strany. Takže to chvilku provedeme čtvrtý segment a to bude všechno? A já mám pocit, že to bude asi poslední, protože jo. Tam za to už jako neuvidíme. Dál už se nedostaneme, jasně, to zakrutu. No, hele, jsem dost zvědavý, jako co nám z toho vypadne, jo. Ono už se to, víš co, ono už se to třepotá vlastně. Strašně, to je strašně. A ty už nerozlišíš. No. Ten krystal v podstatě, dá se říct, skoro nevidíš, že? No, jako vidíš to prostě oranžový flíček, že jo, a... Flíček a trefuješ se skoro na boj. Já proto by prostě byl lepší ten robot, no, jako který by, takhle, robot, který by fungoval, jo. No, jak funguje, ale jak by to... Tyhle, počkej, no tak tohle je teda už Tak my samozřejmě nevíme, jaký je to půjčovny, že jo? Je to půjčený, no, takže... No, Míša to pušoval z geoobchodu, to půjčoval. Geodet, jako, že říkám, za určitou vzdáleností prostě se to nechytalo jako na to automatické navádění. Takže vlastně se to dělá jako opticky a to už seš skoro podobně, jako když já se dívám přes ten křížek, jo? Akorát, že samozřejmě tohle bude přesnější a hlavně to vlastně měří úhel, že? Jasně, takže chápu, takže vlastně tady ta mašina teďko v tuhle chvilku v tomhle režimu musíme nastavit křížek na analogovým. Ano. Je to tak? Přesně akorát tak. S tím, že teďko tady ono nám to vyhodnotí čísla, nemusíme tam koukat do toho druhého malého. Tak kluci, můžu? Vládu, je to tak? Radši se zkontroluji. Když tak, Vojto, prosím tě, udělej tam potom záběr na ten displej, ať to máme aspoň jedno měření. Když je to poslední a já jsem docela rád, protože mi dochází baterka, takže. Takže teď budu to. Peťo, jestli ty je máš teďko v hledáčku? Ne, teď nemám. Aby, tak kašli na to. Ale co budeš mít a když mi to pošleš, tak budu rád, že tam prostě tam vždycky... uvidíš, že i v tom Nikonu už se to všechno prostě přese, jo. Je to moc co? To je zase už druhý problém toho limitu, když to děláš na tu velkou dálku. Jo. Že výhoda je, že máš velký rozdíl. Jak tam budeš mít ty data, tak ale zase ta nevidíš. Optická... Jo, mám když jak teda tom kontroleru, jo. A to tam pak klidně ti to tam nějak nastavím. Takže buď to uděláš na extrémně velkou dálku, což my děláme třeba ty velký dálkový pozorování, kde to, jo, tam se ovšem řekne, že to dokáže refrakce. Tak jdeme tomu tady, jo. Chceš udělat to v velmi malých úsecích, tak narážíme na ten limit tolerance. A přesně... Tak, kluci hotovo a já myslím, že se můžete vrátit zpátky na základnu. Já to tam držíte. Jo. Kluci, ještě to tak chvilku držte, Petr se ještě mrkne. No, oni už to, jo, asi to držej. Ne, už to odnesli. No, ale to jako, tady toho moc jako asi neuvidíme. Ale je velmi těžký jako fakt rozeznat ten, no, dobrý. No, jako říkám, no, prostě ten robot by byl lepší, no, že to prostě drží automaticky a tam by jako byla určitá jistota. Okay, hele, prostě, kdybych chtěl řešit, tak v podstatě asi úplnou přesnost na milimetry určitě ne, jo, ani na centimetry. Jo, možná na 10 cm tak jasný, jo, ale... No. Ale tak tady už na tuhle vzdálenost by měl být rozdíl kolik, jo? 3 kilometry to nebudou odsaď, ale řekněme, kdyby to bylo 2,5 kilometru, tak už by to mělo být někde kolem půl metru třeba jako by rozdíl, že? Dobrý, no každopádně něco máme změřeno, výsledky ještě úplně nevíme, protože to jsme ještě nevytáhli ze stroje, ani jsem na ně vlastně nekoukal, takže to pak uvidíme v kanceláři, jak to dopadne. Každopádně jsme tady trošku technický problémy, že nešlo nám ten přístroj, aby se automaticky zaměřil na ten hranol, takhle bych to řekl, takže jsme museli opticky. A ten obraz je samozřejmě, jak je to docela velká vzdálenost, tak se to tam třepotá, dost blbě se to odhaduje, takže výsledky jsou takové dost nejisté. Jo, tak já jsem vlastně jenom se taky na to koukl. Je to takový, že nakonec se to vlastně zaměřovalo opticky prostě na ten křížek v tom, ale že jo, jak říkal Roman, na tu dálku,
jednak už ten obraz se třepe a samozřejmě zaměřujeme poměrně malej jako bod, který na tu vzdálenost je velice těžký chytit úplně přesně, takže to je pravda. Je to zase zjištění, že to není tak jako jednoduchý a primitivní to měření jako precizně udělat. Ale jak říkal, prostě data nemáme, samozřejmě tady ta vzdálenost nejdelší je, dejme tomu už třeba těch 2,5 kilometru, takže to by mohlo být. Tam už by třeba mohl být nějaký rozeznatelný jako rozdíly. Každopádně z mé strany končíme zase u toho, že máme prostě optické pozorování, který samozřejmě podlíhá všem možným optickým jako jevům, jako je prostě refrakce a takové věci. Že? Dobře, já bych měl ještě otázku, nevím, jestli tam ještě se to. Tak, kolem byl Vyšák s rukama, s hranolem, tak já to ještě zopakuju. Já bych měl ještě otázku, v čem oba dva jako vidíte rozdíl mezi analogovým strojem, to znamená nějakým analogovým teodolitem a takovouhle mašinou, jestli jsou to plusy, minusy, jestli třeba Petr věří, že tam jsou nějaké korekce, které by mohly udělat, vyrobit tu kulatou zemi a tak dále. Takže poprosím Romana k tomu vyjádření, rozdíl mezi tím analogovým a tím digitálem asi. No tak za mě je to úplně jasný. Analog jako jasně je dobrý, super, ale nejsou to prostě tak přesný přístroje, no. A většinou to tam fakt jde na tu optiku, když to u těch digitálů tam už rovnou, nejsou tam žádný prostě chyby, kterých by se ten měřič mohl dopustit, nebo aspoň jsou co nejvíc eliminovaný. Takže za mě je to prostě jako lepší, přesnější, prostě lepší. Jako můžu souhlasit, že tam bude jako lepší přesnost, nicméně ty se pořád zaměřuješ na jako bod, který jako opticky vidíš. A pokud on ti kvůli té refrakci chodí, tak ty ho ať tím nebo tím přístrojem zaměřuješ vlastně v té viditelné pozici, jo. Ale nemáš 100% jistotu, že ona není pohnutá třeba tou refrakcí, jo. Takže jo, kdyby se to chtělo dělat úplně tuty na přesno, tak musíš dělat víc měření protisměrných, porovnávat. To s tím samozřejmě souhlasím. Jako korigovat. A jako takhle, za mě ze zkušeností z těch, a já to nazvu prostě pozorování u mě, protože já nejsem jako profík, tak jsem se samozřejmě setkal s tím, že ty výsledky můžou vycházet prostě dost rozdílně. Někdy může být blíž k tomu, někdy blíž k tomu. Takže to je prostě to úskalí, který my asi tak tvrdíme, že takovýhle jako optický pozorování asi nebude úplně ta definitivní odpověď na to, jak to je, nebo muselo by se to potom dělat jakoby trošku jako sofistikovaněji, no. A tak třeba ještě ten jsem dělal, ten jsem měřil, že jo, ten je... Jako co? Ten ještě. Fyzicky bod, fyzicky vytyčitel. Tam ještě jsem měřil, ale zase je třeba říct, že je to zase měření na hodně velkou vzdálenost. No právě. A to je jako jedna věc, to znamená zase chyba může být jako větší vůči té refrakci, ale tam je ještě bod, který já jsem poukazoval, že ty si měřil jako z hodně rozdílných nadmořských výšek. Jo. To nemá v tomhle tom žádnou souvislost. To je úplně jedno, z jaký výšky to měříš. To máš fyzicky změřený bod a ten samý bod si vytyčuješ. Jo. To je jedno, z jaký výšky to měříš. To v tom nehraje žádnou roli. Tady jde o ten určený bod. Jo. Jasně. To je jako bys tady změřil bod na hladině, na vodě a vytyčil si ho tamhle z druhé strany. To funguje úplně stejně. Dobrý. No to necháme dát, to jsme se asi... Jo. Já vás jenom poprosím, vlastně, vy jste se měli setkat někdy na jaře, jo? Tak konečně se to povedlo. Všichni vidí, že opravdu ty dva kluci se tady spolu mluví slušně, je to všechno korektní a tak dále, takže jako paráda za mě super. A palec nahoru pro O2. Jo, hele, jasný. Slušný to je, v pohodě tak to je samozřejmě. Z mýho pohledu vlastně úplně nedošlo na to, jakoby, co jsem původně chtěl, jo. A to je pořád před náma, jo. Protože já nejsem odborník, ale určitý zkušenosti jsem udělal a pochopil jsem, že je třeba najít metodu, která bude
pro obě strany jakoby průkazná a mým záměrem bylo především za prvé si k tomu sednout, zvážit to, vymyslet, říct si k tomu, v čem vidíme problémy a tak, a pak to třeba zrealizovat. Jo. Ty jsi zrealizoval vlastně něco svýho, jinýho, teď je tady zase nějaký jakoby měření, takže jako po lidské stránce je to tak samozřejmě nic proti sobě nemáme. Jo, ale jsme na cestě jako k něčemu a z tohohle budou nějaký data. Proti těm datům já jako nemám důvod si myslet, že tady někdo jako záměrně něco dělal, že by podváděl. To vůbec ne, takže ty data já prostě přijmu takový, jaký budou a určitě každá strana si je nějak vyhodnotí prostě podle svýho. No. Ještě něco, Romane, chceš dodat? Nebo... Já myslím, že všechno se bylo řečeno. Kluci v tento okamžik ještě výsledky měření neznali. My už je ale známe. Jejich vyhodnocení je totiž velice jednoduché. Totální stanice, respektive její okulár, se nacházela ve výšce 265 cm nad hladinou jezera. Tento bod v místních souřadnicích X, Y a Z odpovídal souřadnicím X5000, Y1000 a Z0. Souřadnice Z u měřených bodů udává jejich odchylku od vodoroviny vedené okulárem totální stanice. Na ploché zemi by tato odchylka měla být plus minus nulová. Pokud bude u všech měřených bodů záporná a pokud bude tím větší, čím větší bude vzdálenost měřeného bodu od totální stanice, tak výsledky odpovídají zemi sférické, tedy naší krásné zeměkouli. A výsledky dopadly přesně podle očekávání pro zeměkouli. Souřadnice Z nejvzdálenějšího bodu s hodnotou minus 46 cm odpovídala očekávanému zakřivení země. Kompletní výsledky všech našich měření si včetně přístrojových logů a fotodokumentace můžete stáhnout pod QR kódem, který bude připojen v závěrečných titulcích. A konečně naše poslední měření, kdy jednoduše pomocí teodolitu přeneseme vodorovinu na vzdálený břeh jezera. Jak na to? Snadno. Skrze okulár rektifikovaného teodolitu, tedy teodolitu, který máme nastavený tak, aby jeho okulár směřoval přesně vodorovně, pořídíme snímek vzdáleného břehu. V našem případě snímek výstražné značky na vzdáleném břehu, jejíž rozměry a výšku nad vodní hladinou máme přesně zaměřené. Teodolit nejdříve rektifikujeme pomocí jeho vestavěného nónia. Rektifikaci zároveň kontrolujeme již dříve popsaným horizontálním a vertikálním převrácením teodolitu o 180 stupňů. Při tomto měření byl po ověření rektifikace pořízen snímek, který jsme následně zpracovali v AutoCADu. Proč je rektifikace tak důležitá? Ukážeme vám to. Zde vidíte sérii snímků pořízených skrz okulár teodolitu před rektifikací, tedy nastaveným jenom na hrubo pomocí vnější stupnice. Všimněte si, že záměrná osnova na každém snímku prochází jinou výškou. Jako orientační linie vám mohou sloužit hrany odpadkového koše a výstražné značky. Jak si později ukážeme, tak chyby v rektifikaci mohou na tuto vzdálenost představovat odchylky v řádu decimetrů. K přesné rektifikaci slouží pomocný okulár, kterým je vidět interní nonius teodolitu. Takový ten pruhovaný vzor, jehož srovnáním docílíme maximální možné přesnosti přístroje. Následující snímky byly pořízeny po dokončení rektifikace. Rovina zaměřovací osnovy tedy odpovídá vodorovině procházející okulárem. A jak jsme snímky vyhodnocovali? Opět snadno. Zvětšili jsme je a zpracovali v CADu. Víme, že okulár teodolitu byl ve výšce 230 cm nad vodní hladinou. Také máme přesně změřené všechny objekty na vzdáleném břehu jezera. Tudíž si umíme na snímku vynést linii, ve které jsme na vzdáleném břehu naměřili shodnou výšku.
A protože známe svoje Pappenheimské, tak rovnou říkáme, že perspektiva v tuto chvíli nehraje vůbec žádnou roli, protože my těch 230 cm výšky od hladiny vody máme fyzicky změřených na obou místech, tedy jak u teodolitu, tak u značky. A jenom srovnáváme pozici zaměřovací osnovy teodolitu a čáry, kterou jsme fyzicky namalovali na odpadkový koš na vzdáleném břehu. Na zvětšeném snímku jsme v KEDu vyznačili i toleranční pásma ploché země, spodní fialový obdélník a zeměkoule, vrchní modrý obdélník, kdy vodorovná osa obdélníku je predikce pro jednu nebo druhou variantu a jeho výška je tolerance. A je zcela zřejmé, že i toto měření je v naprostém souladu s predikcí pro zeměkouli. A jaký je závěr? Budeme fair a první měření vyhlásíme za no contest. My víme, že jeho výsledek ploché zemi odporuje, ale jsme si vědomi faktu, že díky lidské chybě je jeho výsledek mimo přijatelné hranice tolerance. A zbylá 2 měření? Ta vyšla poměrně jednoznačně ve prospěch zeměkoule. Naše měření navíc prokázala ještě jednu věc. A to je fakt, že na čím kratší vzdálenost se snažíte zakřivení země změřit, tím je to obtížnější. A nám se podařilo vcelku jednoznačně prokázat, že zakřivení země lze změřit i na méně než 3 kilometry. A proč jsme to vůbec dělali? I na to je jednoduchá odpověď. Už nás totiž nebavilo poslouchat nějakého nevzdělance, jak tvrdí, že zakřivení země nikdy nikdo nezměřil. A díky tomuto víkendu má každý z účastníků právo komukoliv, kdo to ještě někdy v budoucnu zopakuje, do očí říct, že lže, protože my jsme ho změřili. A to je vlastně vše, přátelé. Dovolte nám, abychom poděkovali všem zúčastněným za nasazení, se kterým přispěli k úspěšnému zakončení celé expedice. Dovolte nám, abychom všem zúčastněným z obou světů poděkovali za zachování lidskosti, respektu a vzájemné tolerance. Závěrem nám dovolte, abychom všem zúčastněným poděkovali za to, že i přes rozdíly v názorech dokázali najít společnou řeč, protože pro nás to znamená, že se země stále ještě otáčí správným směrem. Odkazy na veškeré záznamy z naší expedice najdete pod QR kódem v závěrečných titulcích. Všichni nám lžou. Co nás k zemi tlačí, jaká magická moc, naše říše plochá zdá se být. Prej se stále točí, střídá den a noc, jak v tomhle lalalendu někdo může žít. Máme to naučený, cucáme z prstů, informace zamlčený, ukážem ti cestu, předlož důkaz o zakřivení. Žádnej nemáš, to není překvapení, všichni nám lžou, a tak jedeme dál, faktů přehlížení je naše síla, za pravdu svou. Našli jsme svatý grál, slepá je kulatá víra. Proč nás balamutí? Slunce přece není hvězda, od světla v domnělé pozici. Odkud bere šťávu? Něco se mi nezdá, asi je to koule zářící. Jen sokolí zrak odhalí rovnej horizont, za kterým se lodě skrývají. Co třeba zázrak? Pohled na dráhu oběžnou, jak po ní satelity létají. Doktríně odevzdaný, poslušný ovce a pastýř samozvaný, je to s váma z kopce, nesmyslů vysypat víc a pevně za nimi stát. Co na to říct, tomu se nejde nesmát, všichni nám lžou, a tak jedeme dál, faktů přehlížení je naše síla, za pravdu svou, našli jsme svatý grál. Slepá je kulatá víra,